Vítám vás u lekce bruslení. Dávejte a na zamrzlém potoce. Tak to je hustý. Ty kráso. Wow! Čau! To jsem zase já, vole. Máte ještě nějaký, pane, nějaký instrukce? Ne? Já už žádný hele nemám asi. Sakra, potichu, Aši, potichu. Co tam? Opatrně, co tam? Opatrně, jinak nás zabijou, to jsou horor, to jsou...